Čau, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem zase na našem domácím dirtovém spotu. A abych tady nebyl sám, tak je tady se mnou moje přítelkyně, tohle je Majša. Ahoj. A dneska si zahrajeme takovou hru, kterou jsem okoukal u Maxe Habance. Ten to samozřejmě dělal na skateu. A bude to spočívat v tom, že já udělám nějaký triky a Majša se bude snažit uhádnout názvy těch triků. Jo, protože Majša se mnou jezdí na docela hodně závodů, tak si myslím, že má v celku přehled a jsem docela zvědavý na to, jak se jí povede a kolik těch triků vlastně pozná. No a jedna věc, nejsem Češka, ale snažím to budu nějakým... Takže možná to bude i trochu jazyková lekce. Jdeme na to! Budu se snažit dělat nějaký triky, který nedělám moc na závodech, jednak z důvodu toho, že ty by všechny Majša asi poznala a taky si myslím, že to bude trošku zajímavější pro vás. A můžete mi do komentářů zkusit napsat, kolik z těch triků jste uhádli vy a jak jste si vlastně vedli proti Majše. Takže jdeme na první trik. Já jsem úplně jasný, to je backflip, exup, no foot. No, one foot. One foot. Jo? Tak yeah. To je správně. Yeah. Tak to jsem překvapený. Doufal jsem, že tě nachytám. A byl to backflip, one foot, exup. Tak pěkný. Okay. First one, for me. Tak jdeme na další. Jdeme na to. Víš, co to bylo? Vypadá toho jako ošklivý Superman. Prosím. Tak to jako bez jako sílu in your body. But I don't know, I would probably call it... It's not a Superman seat grab, it's a no-foot seat grab. I don't know. Tak je to docela blízko. Jsou dvě možnosti, jak ten trik nazvat. Dvě jména. Mm-hmm. A buď to může říct, že to byl no-foot double seat grab, protože to byly double v obě ruce. Oops. A nebo se to jmenuje cannonball. To neznala jsem. Tak jedna. A Majša si docela věří, takže jsme se domluvili, že hrajeme o večeři. A kdo bude mít víc bodů, nebo takhle, pokud Majša uhádne víc než půlku těch triků, tak budu muset já kupovat večeři. A v opačném případě se ona, takže uvidíme. Takže zvolím takticky nějaký triky, který doufám, že nezná. Nejsem úplně jasný, ale to byl určitě jako like a kind of a whip, right? So it's or maybe it's called 360 table? Is it like this? No, it's not. I was hoping that you're actually gonna say that. But it's close. Sort of. But not really. Ale tak nevím. Tak je to 360 unturned down. Rozdíl mezi tím 360 tablem, tak já se točím doprava. Takže když udělám 360 table, tak ho dělám na tuhle stranu a mám to kolo jakoby za sebou. Když to u toho unturned downu se točím tam a to kolo mám vlastně před sebou, jakoby. Takže je to úplně jiný trik, úplně jiný pocit. Takže 360 table neberu. A tak to je určitě front flip. Mm-hmm. Myslím front flip, no, one foot. Like, but you kind of do more like this. So I first thought it's like what do I do? Like this,
So I first thought it's like a paddle flip, but you had like half like this crank stopper, so I don't think that you can do it. Hmm. Takže poslední slovo. A poslední slovo je určitě front flip with a one foot. No tak skoro, mě spíš zajímalo tady, jak to nazveš, jak řekneš, že se to jmenuje. A tohle je fast plant front flip, takže je to pravda, je to front flip a vlastně v tom odrazu se odrazím ještě z nohy. Hmm. No. Takže docela dobrý. Půl na půl. No to je moje point. Tak teď jsem zvědavej teda. Tak úplně se mi líbí tohle trik. Jsme mluvili o tom, že mám ráda, ale nevím, jak to jmenuje. Já pamatuju, že ten Erik Fetko to dělal často. Ale myslím, to je to asi... Tak jak se to jmenuje? Nevím. Vypadá jako nějaký bar spin, protože celé tělo rotace, tak... Maybe like a rotation bar spin, I don't know. Můžou to být taky dva názvy a je to buď to 3 šedé downside tail whip, anebo decade. No, decade, slyší dobrý. You do bar spins and two of them. Tak byl to 3 šedé triple bar spin, takže byly 3. Watched it so often. Yes. Já myslím, že to je jeden od moje nejoblíbenější triky jako jméno a to jmenuje pendulum. Tak, impress me with the next one. To je hezky. Úžasný, Kubo. Co? Úžasný. Tak tohle je lehký, ne? To je lehký. Tak tohle bylo jednoduchý, ne? Tohle bylo jednoduchý. Tohle byl backflip 360. Barspin? Was there a barspin? I haven't checked it. Can I see it again? I haven't watched it. Takže, co? Poslední slovo je backflip tail whip. Ano, správně. To bylo jednoduchý. To bylo jednoduchý. Skvělý no-hander, tak to je těžký, protože vždycky si to pletu, jestli to je ken-ken nebo nek-nek. Mm-hmm. To už je docela dobrý, že víš, jestli je to... Možná je to něco jiného. Ne, to není. Možná to má nějakou jinou jméno, ale to je úplně tohle. Tak to já jsem to taky teda neudělal úplně nejlíp. Jako. Myslím si, že to umím i líp, ale... No, to... tak if I make it wrong, it's your fault. So it was, I think it was a 360 to, no, not two, it was a 360, it's a Superman can-can, right? So you do like... Co? Isn't there like a Superman can-can or something like this? Takže poslední slovo je? It's a can-can. It's a 360 can-can. Ne, tak to byl ten 3 šedé nek-nek. Omanu. Škoda, no. Ale dobrá znalost. Dobrá knowledge. Ten ken-ken je vepředu. Před sedlem a ten nek-nek je vzadu. To je ten rozdíl. Takže ale blízko. Blízko. Hezký. No, to byl špatný. Wow. Tak co? Tak jsem smutná, že jsem nevyhrala, no. No, ale uhádla si teda 3,5 triku, jsme řekli, z 9. Takže to bylo těsný a ty, co si neuhádla, tak musím říct, že to bylo docela dobrý tipy. Takže jsem byl překvapený. Děkuji. Příjemně. Děkuji moc. A už se těším na večeři.
A vy mi napište do komentářů, jestli jste uhádli víc triků než Majša, nebo míň, jak jste si vedli. A každopádně v minulém videu jsem se vás ptal na tu soutěž o pláště Michelin a docela hodně z vás mi psalo, takže se můžete těšit v dalším videu, že vám řeknu informace, jak tu soutěž uděláme a jak teda vlastně budete mít možnost ty pláště vyhrát. To už je z dnešního videa teda všechno. Díky moc za sledování a mějte se pěkně. Čus. Čau.